Zdarec lidi, já jsem Daniel Holánek a dneska bych vám chtěl říct příběh o tom, jak se mi podařilo vydělat přes 94 tisíc na jediné akci během 2 měsíců a 22 dní v době, kdy S&P 500 zrovna kleslo o 8,5%. Řekneme si, jak jsem tuto akci objevil, proč jsem si ji koupil a proč jsem ji pak hned prodal, i přesto, že většinu svých akcí držím několik let. Na konci tohoto videa vám ještě ukážu, kam dávám veřejně a zdarma svoje investiční tipy, kterých můžete využívat. Tahle akcie byla opravdu nejúspěšnější, ale rozhodně to nebyl jediný tip, na kterém lidé, kteří mě dlouhodobě sledují, vydělali. 19. listopadu minulý rok, roce 2021, jsem analyzoval své akcie oceláren a když jsem koukal na jejich konkurenty, tak jsem přišel na to, že by se mi nejspíš vyplatilo vyměnit akcie SSAB, které jsem měl, za akcie konkurenční ocelárny Rio Tinto. Akcie SSAB jsem držel od října 2020. Mezitím jejich cena vzrostla z nějakých 27 na nějakých 40, což je zhodnocení zhruba 50%. Vnitřní hodnota ale těchto akcí se mezitím nijak nezměnila, spíše ta firma byla taková stagnující. Takže držení těchto akcí už nedávalo investičně tolik smysl, protože když bych místo toho koupil nějakou levnější akci, tak ten potenciál výnosu by byl větší než při v ten moment takhle drahé akci. Během této doby ale akcie Rio Tinto vyrostly z původních 58 na skoro 95, ale potom zase spadly zhruba na nějakých 61. Zároveň vnitřní hodnota této akcie ocelárny Rio Tinto trošku vzrostla. Takže když jsem si mohl koupit ty akcie Rio Tinto za stejnou cenu, jako v podstatě za stejnou cenu jako před tím rokem, ale dostal jsem za to větší hodnotu a mohl jsem prodat akcie SSAB, které v ten moment byly drahé, ale ta hodnota tam byla stále stejná, tak se mi to rozhodně vyplatilo. A vyplatilo se mi to i přesto, že v minulosti jsem to SSAB mohl prodat i za lepší cenu. Zrovna v ten moment, kdy jsem tady tento obchod dělal, tak ty akcie byly propadlé skoro o 7%. Ale ty akcie toho RIA byly propadlé skoro o 20%. SSAB jsem tedy prodal a místo toho jsem koupil akcie RIA za nějakých 60,5 dolarů za akcii. Dal jsem výsledky té své analýzy na Facebook a počítal jsem s tím, že tuto akci budu držet spokojeně ještě několik dalších let. Nicméně od té doby, jak vidíte na tomto grafu, šly akcie Rio Tinto už jenom nahoru. Během měsíce a půl to vyrostlo nějakých 10% na 67 dolarů a pak to vystřelilo doslova na 76 dolarů. Věděl jsem, že okolo 80 dolarů to už bude na hraně, kdyby se mi vyplatilo zase tady tuto akci držet. A tak jsem začal uvažovat nad tím, že bych ji teda mohl prodat výrazně dříve, než jsem původně zamýšlel. 20. ledna při ceně 78 dolarů jsem nastavil prodejní příkaz na 80,3 dolarů. Ne, že by těch 30 centů něco ovlivňovalo, ale ta cena se mi líbila a říkal jsem si, že bych mohl počkat a vydělat ještě o těch 30 centů navíc. Pak se to ale trošku propadlo a dalších 14 dní se nic nedělo. Na začátku ledna tohoto roku to ale zase začalo potom znovu růst. A říkal jsem si, že už bych to teda fakt chtěl prodat. A snížil jsem tu cenu o 1 dolar na cenu 79,3. Ten prodejní příkaz jsem upravil. A 10. února se to teda nakonec opravdu prodalo. V ten moment, jak už jsem říkal na začátku tohoto videa, všechny akcie padaly. Viz, jak je tady vidět na S&P 500 grafu. A proto mi přišlo lepší o ten dolar slevnit a uvolnit si svoje peníze na nákup jiných levných akcí. Ono to nakonec stejně přes těch 80,3 bylo. Asi půl hodiny. Ale za mě obecně nedává smysl v takových situacích riskovat, že se mě to nepovede prodat, když vím, že můžu okamžitě koupit jiné akcie a v ten moment, když jsou za velmi dobrou cenu, tak je to pro mě výrazně výhodnější trošku si snížit zase ten požadavek na tu prodejní cenu a místo toho si uvolnit ty prostředky na nákup jiných velmi v ten moment výhodných akcí.
Když se na to nakonec podíváme v číslech, tak potom, co jsem na tom SSAB vydělal asi 50% za rok, tak jsem koupil to Rio Tinto celkem za 380 tisíc. A po dvou měsících a těch 22 dnech, jak jsem říkal, jsem ho prodal za 4718. Zisk to teda celkově dělá 94 084 korun, což dělá výnos 24,72%. Za tu stejnou dobu S&P 500 kleslo o 8,44%. Ten mi to, jak jsem už říkal, navíc umožnilo další výhodné nákupy. Pro zajímavost, kdyby se teoreticky někomu povedlo takovéto zhodnocení udělat 4x po sobě, tak během jednoho roku by byl schopný udělat ze 100 000 242 000. Ale to se samozřejmě nikomu nepovede. Tato akcie, o které jsem tady dneska mluvil, tak ta byla dostupná pouze pro předplatitele. Minimálně polovinu mého portfolia ale zveřejňuji úplně zdarma. A tedy, pokud chcete být u toho, když narazím na nějakou jinou takovouto podobnou příležitost, tak mě můžete sledovat na mém Facebooku. Jmenuje se takhle a odkaz na něj dám dolů do popisku videa, tak stačí na něj kliknout a dát sledovat. Například 5. listopadu jsem na svůj Facebook dával úplně veřejně a zdarma, že Ternium spadlo na 38,83 $ za akci a že je to skvělá cena. Necelý 2 měsíce na to, potom se to Ternium vyšplhalo dokonce na 48. V ten moment jsem si část svých akcí odprodal a kdo to udělal úplně stejně jako já, tak dosáhl takhle výnosu 25%, což je úplně stejně jako u toho RIA, jen ještě rychleji. Samozřejmě ne každý můj tip vydělá 25% za 3 měsíce a také je potřeba upozornit na to, že i když ty akcie analyzuji tak nejlépe, jak umím, tak jsou to pořád jenom akcie. A jejich cena akcí obecně tedy v čase kolísá. A jak se říká, akcie jsou volatilní. A žádný analytik na světě vám navíc nezaručí, že ta společnost, do které zainvestujete, že neskrachuje. Takže je potřeba vždycky myslet na to, že rozhodně nemůžete všechno narvat do jedné akcie a spolíhat na to, že ta firma neskrachuje, anebo že až budete si potřebovat něco koupit, že zrovna ty akcie budou nahoře. A může taky dojít k tomu, že přijde krize a všechno sletí dolů. Pokud je vám tohle jasné a chtěli byste mě sledovat, tak budu za to moc rád. Ale pokud mě zatím ještě nesledujete, tak určitě doporučuji nejprve slednout playlist Jednoduché investování pro začátečníky, kde vysvětluji úplné základy, abyste mě třeba v následujících videích rozuměli o tom, o čem mluvím. Tak jo, pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě práskněte do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje i ostatním. Jinak bych ještě na závěr řekl, že všechny akcie, do kterých investuji, najdete na mém webu. Odkaz na něj je zase dole v popisku videa. A chci vám poděkovat za to, že jste se na tohle video podívali až do konce. Pokud vám bylo něco nejasné nebo s ničím nesouhlasíte, tak mě prosím napište dolů do komentáře. A já se na vás jinak budu těšit u dalšího videa. Jo, a ještě abych nezapomněl, tak tady najdete ten zmiňovaný playlist Jednoduché investování pro začátečníky.